Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u dalšího pořadu Studia Lípa Praha, který jsem nazvala Osvěžme si paměť, a je to osvěžení opravdu potřebné, protože se týká nejen naší minulosti, ale bohužel i žhavé současnosti a potažmo budoucnosti. Statisíce lidí u nás už zapomněli na to, co znamenala druhá světová válka, protektorát Čechy a Morava pro nás, pro Čechy a Moraváky, že to byla doba nejen nesvobody, ale absolutního teroru a mučení našeho obyvatelstva, našich předků, a zapomněli také na to, co měli nacisté, tedy Němci, němečtí nacisté, s naším národem v plánu. Je to ostudné a mně osobně zcela nepochopitelné, nebo přesněji řečeno ne zcela pochopitelné, protože ty statisíce, než kvůli miliony našich spoluobčanů, kteří zapomněli, to jsou naši plus mínus vrstevníci, kteří se ve škole ještě učili fakta, učili se pravdu o naší minulosti i o té válečné. Přesto zapomněli. No a potom tady máme ještě mladé lidi, kteří se, někteří z nich, tu pravdu už ani nedozvěděli, protože osnovy ve školách se nám sice pomalu, ale nezadržitelně měnily po celou tu dobu 30 let, čehož jsme si zpočátku nevšimli, a dnes sklízíme hořké plody. Proto je důležité si tyto věci stále připomínat a je také důležité pro ty, kteří nevěří a mávají nad tím rukou a nazývají to konspiračními teoriemi, tak jim předložit skutečná fakta. No a projev Reinharda Heydricha o plánech na likvidaci českého národa takovýmto nepopiratelným faktem je. A proto jsem se rozhodla vám jej i sobě konec konců dnes přečíst, oživit, a můžete si to stáhnout z archívu, můžete to pouštět těm, kdo nechtějí věřit, anebo můžete ty lidi odkazovat na písemnou formu, kterou najdete například na webu iss.tras.eu. A nebo když si dáte jednoduše do hledáčku projev Reinharda Heydricha o plánech na likvidaci českého národa, tak vám tento článek vyjede, nebo jej také najdete na Facebooku na mé zdi. Tolik na úvod a pojďme tedy nyní již si osvěžovati paměť. Nebude to lehké, ale je to nezbytné. Projev Reinharda Heydricha o plánech na likvidaci českého národa. Pro všechny, kteří nám vnucují iluze o záměrech německé říše na území Čech a Moravy v době protektorátu, pro všechny, co si dodnes dělají iluze, že Evropská unie pod vedením Německa má záměry jiné než tehdy, doporučuji přečíst si projev Reinharda Heydricha, zastupujícího říšského protektora. Někde stačí prostě nahradit slovo říše pojmem EU. Tento projev pronesl Reinhard Heydrich v sídle říšského protektora v Černínském paláci v Praze 2. října roku 1941. Příslušníci strany, pánové, z rozkazu vůdce jsem převzal před 3 dny vedení úřadu říšského protektora místo ochuravělého říšského protektora, říšského ministra von Neurata.
těší mne, že již dnes po třech dnech mám příležitost pozdravit vás, spolupracovníky protektorátního štábu, protektorátní vlády, úřednický sektor, především též představitele svrchovanosti strany v tomto bojovém prostoru. Samozřejmě kromě svých užších spolupracovníků ve funkci náčelníka bezpečnostní policie a SD. Také vás, páni vrchní zemští radové, kteří jste venku nositeli spásy a, jak doufám, bojových úkolů na poli správy. Vůdcova směrnice, kterou jsem obdržel pro tento úkol, jejž považuji za omezený jak časově, tak i v jiném směru, tato vůdcova směrnice zní: mám v tomto prostoru jednoznačně a se vší tvrdostí zajistit, aby obyvatelstvo, pokud je české národnosti, pochopilo, že se nelze vyhýbat realitě příslušnosti k říši a poslušnosti vůči říši. Němci musí vidět, že tato část říše je součástí říše a že zde na jedné straně požívá Němec ochrany a hraje vůdčí úlohu, má ji hrát, jak mu přísluší, ale že má i tomuto právu odpovídající povinnost chovat se a jednat jako Němec. V politickém směru znamená to, co mi řekl vůdce, uznání linie, kterou zde až dosud udával z politického hlediska státní tajemník Frank. Znamená to současně samozřejmý, lidský, reálný a přátelský předpoklad pro spolupráci mezi kamarádem Frankem a mnou. Ještě krátce úvodem, pánové. Vy ve mně vidíte všeobecně náčelníka bezpečnostní policie a SD. Vidíte ve mně, v každém případě jsem si zvykl, že tomu tak ve správě je, muže exekutivy, jenž hledí podle možností vyřešit všechno jen exekutivně. Tento názor je chybný a falešný a já bych chtěl, dříve než vám řeknu něco o problémech tohoto prostoru, aby bylo i zde, jako často už jinde, jednoznačně jasno o pojetí, podle něhož se chápu svých úkolů jako náčelník bezpečnostní policie, jako SS-man a spolupracovník říšského vůdce SS, jako nacionální socialista. SS, v závorce SD a bezpečnostní policie jsou součástí SS, SS jsou úderným oddílem strany ve všech otázkách zajišťování nacionálně socialistické ideje. Být úderným oddílem znamená být vždy před masou, být zvlášť dobře vyzbrojen, být schopný nasazení a rozumět boji. Úderný oddíl však také nedělá nic, co by se dálo bez vůle a bez plánu celého vedení. Předpokladem úkolu zajistit ideu však není a nemůže být jen snaha vidět věci pouze po vnější, výkonné stránce a plnit úkoly a rozkazy je vniknout hlouběji do problémů, vmyslet se do nich a jednat se znalostí věci, nedívat se na ně jen povrchně, ale hluboce se jimi obírat a pochopit je. Tak jednáme jako výkonné orgány, jsouce si vědomi poslání vůdce i říše, onoho poslání, jež vede přes velkoněmeckou říši k říši velkogermánské. Vůdce mi při odchodu řekl: mějte na paměti, že vždy tam, kde vidím, že je ohrožena jednota říše, vyberu jednoho velitele SS a vyšlu ho z pověření říše, aby zachoval jednotu říše. Můžete si tak z těchto vůdcových slov odvodit celkové poslání SS a tím i mé zvláštní poslání zde. Říkám předem,
Nemám v úmyslu lpět nyní na svém místě, na jednom úkolu proto, že je pěkný a souvisí s ním reprezentace. Nýbrž, chápu svůj úkol zde jako bojový úkol, který mám splnit v zastoupení jiného, abych mohl, až jej splním, ohlásit vůdci. Můj vůdče, splnil jsem jej. Nyní se mohu opět věnovat svému hlavnímu poslání. Neznám však dosud dobu, jež je mi vymezena. Budou-li to týdny či měsíce, to závisí na vyřešení, na problémech tohoto úkolu, to závisí na rozkazu vůdce. Hovořil jsem o úkolech SS jako celku. Mohl bych je shrnout do hesla. Nepřítel všech nepřátel a ochránce všeho německého. A to má platit zejména pro tento prostor. Úkol Nepřítel všech nepřátel obsahuje hlavní směrnici pro naše policejní a zajišťovací úkoly, nejen v užším, ale i v širším smyslu slova. Nevidím v tom jen úkol zatýkat a předávat k odsouzení a dohlížet, ale chápu to jako systematické zkoumání nepřátelských vlivů, ale i vlastních chyb v jednotlivých oblastech života. Jsem povolán jako ochránce všeho německého. To je jakýsi podtitul, nevím, jestli přidaný do toho projevu, nebo jestli to tam tak bylo, ale to celkem není důležité, takže pokračujeme. Druhá stránka tohoto úkolu, ochránce všeho německého, má své zdůvodnění již ve vnější formulaci skutečnosti, že vůdce ustanovil říšského vůdce SS říšským komisařem pro upevnění němectví. A když jsem nyní převzal tento úkol zde, v protektorátu, jsou oba tyto pilíře konec konců též základy mé náplně úkolů. Odrazit a potlačit vše nepřátelské a zajistit, avšak i plánovat pro budoucnost všechny věci, které jsou dobré pro němectví a nutné pro budoucnost. Nechte mě nyní trochu se rozmáchnout, abych právě celkové problémy také tohoto prostoru postavil do všeobecné souvislosti, abychom nebyli jako klapkami na očích omezeni jen protektorátními hranicemi. Předpokladem pro válku, pro splnění této války, pro obsazení nutných prostorů a pro formování a utváření velkoněmecké a velkogermánské říše bylo vnitropolitické zabezpečení říše. Z toho především vyplývá a zde také začal původní vývoj úkolů SS a policie. Kromě toho bylo naším úkolem plánovat podle osobních příkazů a směrnic vůdce v tehdejší cizině výzkumnou a průzkumnou metodou všechno to, co se během vývoje mohlo stát předpokladem pro mnohé politické, ale i vojenské úspěchy a události. K tomu pak přistupovala následkem politického vývoje v evropském prostoru nutnost a úkol zaměřit se na návrat Němců, řídit návrat občanů německé národnosti z prostorů, které jsou dnes na východě obsazeny našimi jednotkami, těch občanů německé národnosti, kterým by se bylo určitě stalo totéž, co se dnes děje občanům německé národnosti na volze, kdyby vůdce nebyl rozkázal a dosáhl na nejvýš naléhavého převedení tohoto 500 000 občanů německé národnosti. A teď k samotné válce. Musí nám být jasno, že všechny události posledních let, všechny vojenské a politické otázky mají úžasnou organickou souvislost.
Musíme mít také jasno v tom, že předpoklady této války a její následky vyžadují při naprosto tvrdém vedení této války až do konce, aby se zachovala a dále vytvářela tato říše a aby byla dovedena k velikosti. Neboť všechny politické mezihry, ať diplomatické, zahraničně politické či jiné povahy, byly jen přípravnou prací velkých, jasných věcí, totiž těch, že nepřátelé říše, vedení židy a svobodnými zednáři, si konec konců kladli za cíl, že toto Německo, snažící se o vzestup svým vnitřním ideovým vedením nacionálního socialismu, že toto Německo je nebezpečím pro světové plány židovstva celého světa. Že proto bylo uděláno vše, aby se Německo stalo malým a aby je zničili. To proto, že poznali, že v dějinách Německé říše vždy, když už Žid věří, že nás má na zemi, povstal odněkud z německého prostoru, z německých lidí někdo, kdo dal dohromady Němce neslýchanou ideovou silou a svou osobností, stmelil je v jednotu a potom je vedl k velikosti a překonání nebezpečí a viděl, že jen tehdy mohl být německý vývoj rušen a brzděn, jestliže mohla přijít rána dýkou z německého prostoru. Nyní jsme v Evropě obsadili pod vůdcovým vedením velmi mnoho prostoru, což je vojenským předpokladem pro další vedení války a její vítězné ukončení. Musíme si říci jasně, že obsazení tohoto prostoru v každém případě nebude v mnoha zemích přechodným, nýbrž konečným obsazením, přičemž je lhostejno, jaká bude forma kontaktu těchto prostorů s námi. To však znamená, že budoucnost říše závisí na ukončení války, na schopnosti říše a na schopnosti lidí této říše získané prostory udržet, ovládnout a popřípadě s říší spojit. Závisí tedy na způsobu, jak jsme schopni s lidmi zacházet, vést je a spojit s námi. Musíme zde však rozlišovat velké skupiny. Jednu skupinu tvoří prostory s germánskými lidmi, to je s lidmi, kteří jsou naší krve a proto jsou vlastně našeho charakteru. To jsou ti, kteří špatným politickým vedením a vlivem židovstva jsou nějak pokřiveni, kteří teprve pomalu musí být dovedeni k základním prvkům současného myšlení. Jak to vidím, jsou to tyto prostory. Norsko, Holandsko, Flandry, později i Dánsko a Švédsko. Jsou to ty prostory, jež jsou osídleny Germány a které nějakým způsobem, a musíme si zde udělat jasno, zda v konfederaci jako župa či nějak jinak budou patřit k nám. Je jasné, že musíme nalézt vůči těmto lidem docela jiný způsob jednání než vůči národům jiné rasy, slovanským či podobným národům. Germána se musíme chopit tvrdě, spravedlivě, ale musíme jej vést lidsky. Podobně jako vedeme náš národ, jestliže ho chceme udržet natrvalo v říši a chceme-li, aby s ní splynul. U Slovanů je dobrota chápána jako slabost. To je zase podtitulek jakýsi. Druhou skupinou jsou východní prostory, jež jsou z části osídleny Slovany. To jsou prostory, kde je třeba vědět, že dobrota bude chápána jen jako slabost. To jsou prostory, kde sám Slovan vůbec nechce, aby se s ním zacházelo jako s člověkem rovnoprávným a je zvyklý, že pán si s ním nezadává.
To jsou teda prostory, které máme nyní na východě vést a udržet. Jsou to prostory, v nichž musí jednou vládnout německá horní vrstva. Po dalším vojenském vývoji budou sahat až hluboko do Ruska, až daleko k Uralu. Tyto prostory musí být naší surovinovou základnou. Jejich obyvatelé se stanou pracovníky pro velké i kulturní úkoly. A mám-li to říci docela drasticky, musí nám sloužit jako otroci. Jsou to prostory, s nimiž budeme vlastně nakládat, jako když se obepíná nová země na pobřeží hrází, tím způsobem, že se tam na východě vybuduje ohromný val zbraných rolníků, aby se toto území už jednou uzavřelo proti bouřlivému přívalu z Asie, pak bychom je rozdělili příčnými valy, tuto půdu bychom postupně pro sebe získávali tím, že na okraji vlastního Německa, jež je osídleno německou krví, se pomalu bude vysouvat vždy jeden německý val za druhý, abychom tak postupovali s německým osídlováním na východ prostřednictvím německých lidí, kteří jsou německé krve. Z tohoto hlediska je třeba vidět všechny úkoly na východě, které tam musíme splnit. První vál, o protektorátním území budu mluvit až potom, tvoří na východě obě provincie Gdaňsk, západní Prusko, a Župa Varta, které spolu s východním Pruskem a slezskými částmi ještě asi před rokem byly vcelku plně osídleny téměř 8 miliony Poláků. To jsou prostory, které se nyní musí osídlovat zcela systematicky Němci, aby se polský živel kousek po kousku, krok za krokem vytlačil. Jsou to prostory, jež musí být jednou celé osídleny Němci, pak stále dál na východ k Baltu, jenž jednou bude muset být osídlen jen Němci, přičemž musíme uvážit, které pokrevní části Lotyšů, Estonců a Litevců jsou schopny regermanizace či germanizace. Rasové nejlepší živly jsou Estonci, na nichž jsou patrny švédské vlivy, pak přicházejí Lotyši a nejhorší jsou Litevci. Dále se jedná o velkopolský prostor, jenž je nejbližší oblastí, která se musí zcela pozvolna osídlit Němci a ze které se polský živel musí postupně zatlačit na východ. Pak přijde Ukrajina, jež má též žít především pod německým velením jako velká surovinová a vyživovací základna, když nejprve jistým přechodným řešením bude postupně vyloučena z velkoruského prostoru s tím, že se použije a využije jistých v podvědomí ještě dřímajících vlastních národních myšlenek, aniž dáme tomuto národu kulturní posilu či oporu, aniž bychom tam chtěli vypěstovat silnou inteligenci, aby tak nevznikla v pozdějších dobách nějaká opozice. Taková inteligence by se pod slabým vedením mohla po létech opět chtít odpoutat. Vcelku vzato platí tedy zde v prostorech na východě starý kolonizační princip, jenž však v protikladu k dřívější kolonizaci řádových rytířů a baltských baronů sleduje tu myšlenku, že jejími nositeli jsme my, naše krev, a že na východě probouzí se stará idea, idea řádových rytířů jako stupeň k opanování prostoru, který nemůžeme úplně osídlit. A nyní, když máte před sebou celkový obraz, musí vám být jasné, že se českomoravský prostor natrvalo nesmí nikdy ponechat v takovém stavu, který by vůbec umožňoval Čechům tvrdit, že to je jejich prostor. Ještě jednou,
Českomoravský prostor se natrvalo nesmí nikdy ponechat v takovém stavu, který by vůbec umožňoval Čechům tvrdit, že to je jejich prostor. Zde jde pouze o jedno, a to, že si nejdříve připomeneme, co je životně důležité a přednostní, jaké má tento prostor historické základy, že se rozhodneme, co tu vlastně jednou uděláme. Z čeho vyrostl tento prostor, odkud jsou lidé, kam patří a tak dále. Podtitulek: Čechy a Morava byly historicky citadelou Evropy. Chtěl bych se ještě dotknout jedné věci. Doufám, že to nebude pro vás nic nového, ale přece jen bych to chtěl načrtnout. Musí vám být jasné, že v německých dějinách byly Čechy a Morava srdcem říše, srdcem, jež bylo v příznivých dobách vždy pevností němectví, že v dobách kolonizace byly stráží proti východu, že konec konců, jak to dokumentuje i vývoj na kulturním poli, bývaly v dobrých dobách vždy pevností a, jak to řekl Bismarck, citadelou Evropy. To je odůvodněno i tím, že první říšská univerzita před Krakovem a před Vídní byla založena zde v Praze. Když se na to nyní podíváte pozorněji, bude vám bezesporu naprosto jasné, jakou osudovou dynamiku má tento prostor pro Německo a německé dějiny. V létech německých dějin, jež chceme nyní trochu probrat, přicházely rány dýkou ohrožující říši většinou z tohoto prostoru. Tedy právě v tom okamžiku, kdy říše vítězí, v tomto okamžiku je možné, aby se tady zasazovala rána dýkou dějinám a vývoji říše. Ať to je třeba, ať už líčím kteroukoliv etapu němectví, ať už to je třeba Marobot z Čech, který postupoval proti Arminovi z kmene Cherusků, ať to jsou slovanští věrozvěstové Cyril a Metoděj, kteří chtěli odtrhnout tento prostor pod pláštíkem náboženských církevních myšlenek východních církví a církevní cestou jej přivést k byzantské myšlence, ať již to byly vnější počátky 30leté války s pražskou defenestrací, nebo ať je to v současné době pokus ohrozit říši ilegálním hnutím odporu a vpadnout tak říši do zad v jejím rozhodném osudovém boji proti bolševismu. Pánové, to vše jsou věci, které mají zcela jasný logický sled týchž myšlenek a událostí, to jsou stejné rány dýkou z tohoto prostoru. Avšak stejně tomu bylo i opačně. Vždy, když vedení říše poznalo, že tento prostor je rozhodující, že Čechy a Morava mají zároveň účast, osudový, rozhodující podíl na pozitivním plánování dějin. Známe jména, která zasáhla do kolonizace východu. Ať je to král Otakar, který nakonec při kolonizaci východu dospěl jako úderný oddíl proti východu až ke Královci a toto město založil. Ať je to doba Karla IV. Nebo boje Bedřicha Velikého, bitva u Hradce Králové, nebo i dnes nekonečná, dějinná a osudově rozhodná vůdcovská síla Adolfa Hitlera, jenž teď ve dvou etapách definitivně získává tento prostor, když z něho, z nepřátelské základny, dělá pevnost pro naše nasazení a naše boje proti bolševickému nepříteli. A teď k současné situaci. Řekl jsem, že dnes rozhodně vývoj spěje k nové ráně dýkou. V posledních týdnech prožíváme vývoj charakterizovaný sabotážemi,
teroristickými skupinami, ničením úrody, zpomalováním práce, což zcela jasně organizuje velká odbojová organizace. Tento vývoj, i když nevede k aktivnímu povstání, přece jen zcela systematicky připravuje všechno, co má být připraveno pro okamžik, až přijde čas uvrhnout toto území ke škodě říše do nebezpečného neklidu. I kdyby to bylo jen to, že nepřítel vede a chce české obyvatelstvo vést ke vzpouře, chce, abychom utrpěli citelnou ztrátu, že jde o pracovní výkon ve zbrojním průmyslu a citelný neklid, což nakonec může být vzorem pro ostatní obsazená území. Stav v posledních týdnech byl takový, že se už dalo říci, že jednota říše byla jednoznačně ohrožena. Tento prostor pod povrchem tak vřel, že se jedině dá říci, tady se musí včas zasáhnout. A chtěl bych říci zcela otevřeně, že vinu nenese jen protivník, vinu máme také my. Němci, neboť v tomto prostoru ne všichni Němci, kteří sem přišli, si uvědomili, že to je bojová oblast, bojový prostor, kde každý jednotlivý Němec bez ohledu na kompetenci musí též jako bojovník pro němectví zvítězit. Každý Němec, jenž zde vyniká, musí se cítit politickým vojákem vůdce, musí vidět zcela jasně základní linii v tomto prostoru, musí vědět, že základní linií je zajištění tohoto prostoru, boj proti veškeré české samostatnosti, a musí při zacházení s jednotlivci chápat, že Čech je Slovan, a že také Čech si vykládá každou měkkost jako slabost. Že je to šílenství povolit v jednotlivých případech, protože ten druhý to neuzná, i hned toho využije a vyloží si to jako slabost. Jakmile mu povolí, přijde podruhé s větším požadavkem. Navíc je však v tomto prostoru třeba, aby si nikdo nemyslel, což Němec velmi často dělá, že je v německém prostoru, že je to právě taková provincie jako v říši a že je možné zde spravovat od stolu stejnými správními metodami, což naprosto nikdy nepůjde. Správní rozdělení tohoto prostoru, viděno z německé strany, je pouze jedním z prostředků a metod, jak tento prostor definitivně ovládnout a vést. Je to systém, který nemůžeme srovnávat se správním rozdělením a metodami správy, jež platí v říši vůči německým lidem. K tomu však přistupuje ještě základní myšlenka. Veškeré počínání německých lidí v tomto prostoru musí být v tomto okamžiku usměrňováno naprosto jednoznačně, totiž tak, že vzhledem k válce a z taktických důvodů nesmíme připustit, aby se Čech v jistých věcech rozuřil a vybuchl, i když musíme být v tomto okamžiku z jistých taktických důvodů tvrdí, musíme přesto jednat tak, aby si Čech, nemá-li žádné jiné východisko, nemyslel, že teď právě musí vyvolat povstání. Základní linie však musí, ač nevyslovena, i při takovém jednání platit. Tento prostor se jednou musí stát německým a Čech tady nemá už konec konců co pohledávat. To jsou věci, které můj úkol zde rozdělují na dvě velké a jasné etapy a oblasti činnosti. Jedna je blízká, zaměřená na válku, druhou začíná dalekosáhlý, konečný úkol. První, blízká, je diktována potřebami vedení války.
Potřebuji v tomto prostoru klid, aby český dělník zde nasadil pro německé válečné úsilí plně svou pracovní sílu a abychom nezdržovali při zdejším obrovském válečném průmyslu přísun a další rozvoj zbrojního průmyslu. Teď podtitulek. Dej pozor, jsou to Češi. K tomu patří i to, že se přirozeně musí dát českým dělníkům tolik žrádla, mám-li to tak zřetelně říci, aby mohli splnit svou práci. Ale i to, abychom dávali pozor, aby Čech nevyužil podle svého zvyku tohoto nouzového stavu říše, aby si nevydobil pro sebe soukromé a vlastní české výhody. Tento blízký úkol předpokládá, že Čechovi nejprve ukážeme, kdo je pánem v domě, aby věděl přesně, že zde diktuje německý zájem a že zde konec konců má rozhodné slovo říše, říše zastoupená vedením na tomto území, tedy též vámi, pánové. Říše nenechá se sebou žertovat a je prostě pánem v domě. To znamená, že ani jediný Němec nic Čechovi neodpouští, ani tím způsobem, jako je tomu v říši se židovstvem, aby neexistoval jediný Němec, jenž by řekl, ale ten Čech je přece slušný. To byl problém židovské otázky v říši a můžete si představit, jak by takhle dopadlo řešení židovské otázky. Když všichni nebudeme zjevně držet spolu a navenek nevytvoříme vůči češství jedinou frontu, bude Čech hledat stále zadní vrátka, jimiž vyklouzne chytrácky ven. O otázce, zda můžeme o jednotlivci říci, že to je skutečně slušný chlap, se bude uvažovat teprve tehdy, až přistoupíme k tomu, abychom začali s dalekosáhlým konečným řešením úkolu, tedy při otázce poněmčování a podobných problémech. Přitom nesmíme zapomenout na jedno, že navenek, co se týká kultury, a to zejména důležité, si nesmíme zadat, aby si Čech nemohl dělat legraci z toho, jak se Němec chová. Němec si nemůže dovolit, aby se v lokálu ožral. Tady musíme být zcela otevření. Jestliže se někdo sežere, jestliže si popustí uzdu, proti tomu nikdo nic nemá, ale má to dělat mezi svými čtyřmi stěnami nebo v kasínu. Čech musí vidět, že Němec, ať ve službě či v soukromí, se umí chovat, že je pánem od hlavy až k patě. A proto jsem nařídil, abychom dostali zde v Praze německou ústřední policejní stráž, která se bude starat především o to, aby se Němci v tomto prostoru chovali řádně. Neboť Němec, který není vychován, jak se na vůdcovskou úlohu sluší, ten se sice cítí jako pán v domě, ale ve falešném směru a vede si ke škodě říše hůře, než si sám dovede představit. Dále očekávám, že vám bude při zacházení s Čechy jasné, že je třeba též jistých taktických předpokladů. Když například vydám nařízení tisku, musí napsat bez reptání to, co potřebuji. Přesto budu samozřejmě udržovat s Čechy korektní společenský styk, přičemž musím vždy dávat pozor, abych nepřekročil hranice, abych si v každém okamžiku říkal: dej pozor, jsou to ale Češi. Rozumíte? Stýkáme-li se z taktické nutnosti s Čechy, kteří nám slouží, i pak je nutno se vždy vracet k myšlence. Jsou to ale Češi. Něco jiného je,
a to je nejpodstatnější, že při vší tvrdosti se opravdu staráme o věci, které skutečně nejsou v pořádku. Neboť nemá žádný význam, když Čecha mlátím a se vší námahou a působením policie přivádím k tomu, aby pracoval, když on skutečně nedostává to, co potřebuje, aby měl fyzickou sílu vykonávat svou práci. V tomto směru se konala na návrh státního tajemníka Franka porada u vůdce, na níž byl přizván tajemník Bake. A my pravděpodobně přistoupíme, prosím, abyste si toto vše nechali pro sebe, než to bude uveřejněno, neboť se to musí náležitě propagačně upravit. Pravděpodobně přistoupíme ke zvýšení přídělu tuku pro české dělníky, tak okolo 400 gramů, to je množství, o němž se už dá mluvit. Abych to šikovně využil k propagačním účelům, spojím to s myšlenkou vy, čeští dělníci venku, buďte raději zticha, jinak by se mohlo také stát, že bude příděl tuku opět menší. To vše jsou věci, které se musí správně psychologicky uchopit. A nyní k otázce celé propagandistické linie. Viděno ve velkých obrysech, musí se stále více zdůrazňovat myšlenka o svatém Václavu v jejím dějinném vývoji? Neboť jestliže Češi svatého Václava oslavují, nemusíme jej líčit jako svatého Čecha, nýbrž tak. Svatý Václav byl mužem, jenž pochopil, že český národ může žít jen spolu s německým prostorem. To se musí správně psychologicky uplatnit a obrátit zbraň. Když tedy Češi oslavují svatého Václava, vlastně dokazují, že měl pravdu. To je to, co se dá historicky využít. Podtitulek: Myslet si můžeš, co chceš, ale pracovat budeš pro nás. Za druhé je třeba pro nejbližší dobu války jasně Čechům ukázat. Ať nás miluješ nebo ne, ať pomýšlíš na samostatný stát později nebo ne, důležité je, že přinejmenším teď uznáváš, že by to bylo pro tebe v tomto okamžiku jen škodlivé, kdybys vyvolal povstání anebo kladl odpor. To je taktika z linie, kterou, myslím, musíme v tomto okamžiku sledovat. Ty lidi nezískáme, to nechceme a ani by se nám to nepodařilo. Budeme jen prakticky všem vysvětlovat propagandou a opatřeními a tak dále. Docela jasně, že pro Čecha je reálně nejpříznivější, když v tomto okamžiku hodně pracuje, i když si tajně myslí, půjde-li to z říší přece jen dolů, pak budu mít opět svou svobodu. To nám může být úplně jedno. Hlavní věc je, že je klidný, neboť my potřebujeme klid a ticho pro konečné získání tohoto prostoru. Základní linie musí být jasná, avšak i taktika musí být jasná. Každý Němec, který tuto základní linii nemá, a základní linie může být jen nacionálně socialistická, musí pryč. Kdo v taktickém jednání s Čechy opět ustupuje, toho zde nepotřebujeme. Takoví Němci zde nemají co pohledávat. Prosím vás zcela otevřeně, pokud se to týká vás či vašich spolupracovníků, řekněte mi zcela otevřeně, tak, jak jsi to tu řekl, tak to nemohu dělat. Prosím, nech mě odejít domů. Pánové, pustím bez reptání každého, aniž ztratí svou kvalifikaci, jenž je dost poctivý, aby to řekl. Ale velice tvrdě zasáhnu, jestliže během mé činnosti tyto myšlenky neuzná a nebude se jimi řídit.
K tomu přistupuje i přísný dohled nad těmi říšskými Němci, kteří zde z důvodů osobní touhy po zisku při arizaci jen škodí vážnosti říše. To jsou ti, kteří udávají, že zde pracují v zájmu němectví, mají však na zřeteli ve skutečnosti pouze svůj měšec a svůj mamon. Když se budeme na věci dívat takto, platí jako nejbližší úkol toto. Základní linie je jasná, taktika je jasná, tedy všechna opatření závisejí jen na užitku provedení války říší. Závisejí na tom, aby byla zachována základní linie, na tom, že to při taktice nepřeženeme a základní linii neuškodíme. Závisejí konec konců na tom, abychom měli zcela jasně před očima, že vše, co se zde musí stát, je právě jen řešení pro nejbližší budoucnost, čímž nesmí utrpět konečné řešení. A nyní, pánové, několik myšlenek o konečném řešení. Musí sebou přinést toto. Za prvé, tento prostor musí být jednou definitivně osídlen Němci. Tento prostor je srdcem říše a nemůže trpět, to ukazuje německý vývoj v historii, aby z tohoto prostoru přicházely znovu a znovu rány dýkou proti říši. Nechci však snad říci o konečném poněmčení tohoto prostoru. Pokusíme se tedy teď podle staré metody poněmčit českou verbež. Nýbrž, říkám docela střízlivě, začíná to věcmi, s nimiž můžeme už dnes maskovaně začít. Abychom získali přehled o tom, kdo z lidí v tomto prostoru je schopen poněmčení, musím provést soupis v rasově národnostním smyslu. To tedy znamená, že musím získat nejrůznějšími metodami, nejrůznějšími oklikami příležitost, abych jednou ohodnotil veškeré obyvatelstvo z hlediska rasového a národnostního. Ať už pomocí rentgenu, prohlídkami ve škole, nebo tím, že rasovně přezkoušíme mládež při zdánlivém uložení pracovní služby. Musím mít celkový obraz národa a pak mohu říci, tak a tak vypadá obyvatelstvo. Jsou to takovíto lidé. Jedni jsou dobré rasy a dobře smýšlející, to je pak jednoduché, ty můžeme poněmčit. Potom máme ostatní, co stojí na opačném pólu. Jsou to lidé špatné rasy a špatně smýšlející. Ty musíme dostat ven. Na východě je hodně místa. Uprostřed zůstává střední vrstva, kterou musím přesně vyzkoušet. V této vrstvě jsou dobře smýšlející lidé špatné rasy a špatně smýšlející lidé dobré rasy. U těch dobře smýšlejících špatné rasy se to asi musí udělat tak, že je nasadíme do práce někde v říši jinde a budeme se starat o to, aby už neměli děti, protože je nechceme v tomto prostoru dále rozvíjet. Ale nesmíme je odradit. To vše je řečeno jen teoreticky. Pak zůstávají špatně smýšlející lidé dobré rasy. Ti jsou nejnebezpečnější, poněvadž je to rasově dobrá vůdcovská vrstva. Musíme uvážit, co s nimi uděláme. U jedné části špatně smýšlejících lidí dobré rasy nezbude nic jiného, než se pokusit usídlit je v říši, v čistě německém prostředí, poněmčit je a převychovat jejich smýšlení, nebo, když to nepůjde, postavit je nakonec ke zdi. Poněvadž vystěhovat je nemohu, neboť by tam na východě vytvořili vedoucí vrstvu, která by se postavila proti nám. To jsou zcela jasné zásadní myšlenky, které musí být vodítkem. Kdy se to stane, to je otázka, kterou musí rozhodnout vůdce, ale
plánovat a shromažďovat materiál, to jsou věci, s nimiž už můžeme začít. Musíme materiál přezkoušet, musíme využít možností, které tu jsou. Například pozemkový úřad, když ho nasadíme správně politicky opačným směrem, než to udělali kdysi Češi, může nám už dnes v jakési kostře dát nekonečně mnoho. Takže věřím, že za krátkou dobu, kterou tu asi budu, mohu již položit v mnohém základ pro národnostní záležitosti. K tomu přistupuje ještě toto. Musí nám být jasno, že tyto věci je možné uskutečnit v celém tomto plánovacím období, v této nejbližší době boje, jen jestliže budou také jednotně řízeny a plánovány. Je samozřejmě jasné, že například různí krajští vedoucí, kteří nyní patří do 4 žup, sami uvažují a plánují v rámci celkové linie, která prospívá též župě. Ale přece bych rád, abyste nejprve viděli jedno. Primárním je ovládnutí a definitivní podmanění tohoto prostoru na pozdější dělení. Pánové a příslušníci strany, je času dost později. Nejprve musí být tento prostor zvládnut, což nedokáže, nebude-li řízen z jednoho ústředí. Nemohu s Čechy zacházet podle 4 různých dílčích metod. To je též smyslem kancléře strany, kterou zde zřídil styčný úřad kancléře strany pod vedením župního vedoucího doktora Juryho a pod praktickým pracovním vedením příslušníka strany Schulte Schomburga. Určitě budu vycházet vstříc všem přáním a potřebám žup ve všech záležitostech. Pouze v jediném nenajdete u mě slyšení, a to tam, kde to bude narušovat to primární, totiž nutnost podmanění a koneckonců upevnění tohoto prostoru. Avšak předpokládám, že jste nacisté a nacista konečně ví, že celkový zájem říše je primární a že teprve pak přicházejí zájmy vlastní. Sídlo říšského protektora, Černínský palác, Praha, 2. října 1941. A tento projev najdete také například v díle Václava Krále Chtěli nás vyhubit, Praha 1961. A nebo v díle Zdeňka Veselého Dějiny českého státu v dokumentech, které vydala Victoria Publishing AS v roce 1994. Vážení přátelé, já si dovolím ještě jednou nakonec přečíst tu část, kterou považuji za nesmírně důležitou z hlediska charakteru našeho národa, z hlediska našeho národního sebevědomí, oprávněného podle mého názoru pocitu hrdosti, anebo naopak pocitu malosti, jak se nám neustále snaží mnohé struktury podsouvat, že jsme malí, že jsme zrádci, že jsme udavači, že jsme závistiví. Není tomu tak. Není tomu tak v českém národě více než v kterémkoliv jiném. A myslím si, že právě v období druhé světové války naprosto naopak Češi, tedy většina Čechů, prokázala velikou statečnost. Já osobně si myslím, že o dost větší, ne-li dokonce diametrálně odlišnou od mnohých jiných národů, které byly taktéž dočasně porobeny Němci.
Poslechněme si tedy ještě jednou tu pasáž z projevu Reinharda Heydricha, která o tom hovoří, která podle mého názoru naprosto jednoznačně dokládá, že se Češi v protektorátu chovali nesmírně statečně a že říši, přestože byli tak ohavně zrazeni na všech frontách a ze všech stran, takže říši podrývali a škodili jí, jak jen mohli. A teď k současné situaci, říkal Heydrich v tom projevu. Řekl jsem, že dnes rozhodně vývoj spěje k nové ráně dýkou. V posledních týdnech prožíváme vývoj charakterizovaný sabotážemi, teroristickými skupinami, ničením úrody, zpomalováním práce, což zcela jasně organizuje velká odbojová organizace. Vezměte si, vážení přátelé, jak urputně se nám nyní snaží vnutit myšlenku nebo jakousi v uvozovkách pravdu, že Češi vůbec proti říši nebojovali, že žádný odboj de facto neexistoval s výjimkou tedy toho londýnského, ale tady na našem území, že se nic důležitého proti říši neodehrávalo. Není to pravda. Také z toho důvodu odvolali barona von Neurata a nasadili nám sem z růdu Heydricha. A z růda, jako by to tušila, tak mluvila o tom, že neví, jak dlouho tu bude, zda to budou týdny nebo měsíce. Trefila se do těch měsíců. Pokračujeme, ještě jednou přečtu, což zcela jasně organizuje velká odbojová organizace. Tento vývoj, i když nevede k aktivnímu povstání, přece jen zcela systematicky připravuje všechno, co má být připraveno pro okamžik, až přijde čas uvrhnout toto území ke škodě říše do nebezpečného neklidu. I kdyby to bylo jen to, že nepřítel vede a chce české obyvatelstvo vést ke vzpouře, chce, abychom utrpěli citelnou ztrátu, že jde o pracovní výkon ve zbrojním průmyslu a citelný neklid, což nakonec může být vzorem pro ostatní obsazená území. Stav v posledních týdnech byl takový, že se už dalo říci, že jednota říše byla jednoznačně ohrožena. Tento prostor pod povrchem tak vřel, že se jedině dá říci, tady se musí včas zasáhnout. Dále pak už Reinhard Heydrich hovoří o tom, že na vině nejsou jen Češi, ale také Němci. Vážení a milí přátelé, to bylo důležité osvěžení si vlastní paměti, projev Reinharda Heydricha z října 1941, v němž zcela jasně a srozumitelně osvětlil záměry nacistického Německa ohledně nejen Slovanů jako takových, ale zejména našeho českého národa. Je opravdu ostudné, s jakou vlažností dnes my Češi reagujeme na přepisování našich dějin, jak naši nejvyšší vládní představitelé nebo nejvyšší představitelé našeho státu bagatelizují ty události, ke kterým došlo. Na druhou stranu je třeba v rámci objektivity říct, že útoky podpindosníků zdejších slouhů amerických státních elit neutichají, ba naopak jsou stále intenzivnější, tak jako vždy, když chcípající kobyla kolem sebe ještě kope.
Dnes například na Parlamentních listech vyšel článek Zeman nemá nárok na státní pohřeb, místo milion chvilek, kdy po včerejším rádiu co Hrad nebude rád. Miloš Zeman svým včerejším rozhovorem zřejmě píchl do vosího hnízda. A nejen jím. S blížícím se výročím konce pražského povstání se začínají ozývat jeho odpůrci, například radní ČT Zdeněk Šarapatka, kterému vadilo, že na bohoslužbě u příležitosti výročí konce druhé světové války nebyli ti, které tam očekával. A ve chvilkové skupině zase vadil výrok o bezvýznamných politicích. Zemana by prý měl vzít čert a kdyby zemřel, tak údajně nemá právo ani na státní pohřeb. Takže když je takový poprask ohledně toho nic, jak alespoň nám to připadá, že pan prezident nebo pan premiér reagují velkým nic, velkým tichem či určitým druhem bagatelizace na odstranění sochy maršála Koněva a na instalaci pomníku Vlasovcům, tak ale když na toto jejich v podstatě mlčení se objevují takovéto agresivní výpady, tak si asi dovedeme představit, jaká mela by se semlela, kdyby se vyjádřil buď pan prezident nebo pan premiér, kdyby se vyjádřili v těchto věcech poněkud jasněji. Přesto přeze všechno se hluboce stydím za to, co se v současné době u nás děje. Reakce, jak tedy vedení, ale konec konců i obyvatelstva, je minimální, je naprosto nedůstojná, nevšímavá, vlažná, zbabělá, anebo spíš lhostejná. Kdo ví, je to asi od všeho trochu, no tak alespoň my na Svobodném rádiu vyjadřujeme vděčnost Rudé armádě a Sovětskému svazu, potažmo Ruské federaci, za osvobození naší vlasti. Vyjadřujeme veliký dík všem 144 tisícům, nebo kolik jich bylo, přesné číslo není známo, ty údaje se liší, rudoarmějců, kteří u nás padli, dalším 100 tisícům, kteří zde utrpěli při osvobozování naší vlasti, ukrutná zranění, ze kterých se mnozí z nich už nikdy zcela nevyléčili. Především Rudé armádě a Rusku děkujeme za osvobození, ale dovolte, abych v tuto chvíli vzpomněla i na další. Rumunských vojáků zde zahynulo 33 tisíc, Čechů a Slováků 18 tisíc a USA 116 vojáků. To byly počty padlých při osvobozování Československa. Jinak pro zajímavost, podle zdrojů ve druhé světové válce zahynulo například 450 400 Britů, 418 000 Američanů a 365 000 Čechů a Slováků, přestože se u nás takzvaně nebojovalo a jak dnes někteří tvrdí, tak jsme se zde neměli vůbec tak špatně. Také je na těch číslech vidět, že nakonec jsme se poměrně vysokému počtu obětí stejně nevyhnuli.